Ahoj, dneska tu mám poprvý čistě elektrický auto. Je to Renault Zoe, nebo Zoe, jak chcete. A je to hodně zajímavý auto. Nicméně já jsem příznivce spíš tady, mám ten benzín, takže od začátku jsem k tomu autu byl hodně skeptický a musím uznat, že jsem se hodně splet. Rozhodl jsem se, že elektrický auto je natolik specifická věc, nebo aspoň pro mě určitě, že tenhle test rozdělím na dvě samostatné videa. První video, což je to, na který se koukáte právě teď, bude o té praktičnosti, o tom, jak se v tom autě žije, jak se v něm jezdí a tak dále. Druhý video, který uvidíte přesně za týden, bude čistě o té elektrické stránce toho auta. To znamená, kde se dá nabíjet, jak se dá nabíjet, kolik to stojí, to nás všechny samozřejmě zajímá, kolik to žere té elektřiny, kolik mě provoz celkově toho auta bude stát a jestli mi to teda ušetří nějaký kačky. Takže těšte se na druhý video, který bude čistě o těchto věcech. Dneska se dozvíme, jak se s tím autem hlavně jezdí. Takže jdeme na to. První, co si teda zhodnotíme, je vzhled auta jako vždycky. To se asi zhodnoťte sami, mně se Zoíčko líbí. Je jiný, mně se hrozně líbí, že je jiný. Dneska, když přišlo nový Clio, tak jsem si říkal, jo, je to pohledný auto, ale žádný wow efekt. Tohle je mnohem hezčí, je to svěží, je to prostě moderní a jiný, protože to zepředu nevypadá jako klasický Renault, je to prostě jiný. Když se podíváte na Clio, vypadá trošku jako Megane, když se podíváte na Megane, můžete si ho splíst možná i s talismanem. S tou sračkou do hajzlu. Pokaždý máte full LEDkový světla, LED Pure Vision, pokaždý máte EasyLink s velkým displejem a pokaždý máte relativně pěknou výbavu. Nekoupíte vlastně takovýhle auto v nějakým úplným holátku. V podstatě to neexistuje, což je jedna velká dobrá zpráva. Mrkneme se na místo na sedačkách. Co se mi tady úplně nelíbí, tak je tadyhleta ostrá hrana. Připomíná mi to trošku Dacia, toto jsem viděl třeba u Sandera, ale Dacia to odpustíte za ty peníze. Zoíčko by si to dovolit úplně nemělo. Tak, já si nastavím sedačku na sebe, měřím 180 cm a mrkneme se na ten prostor vzadu. Tak, klika je takhle a takhle, takový nestandardní řešení. Tak. No, vejdu se, ale je to teda tak. Nad hlavou už mám trochu problém vzadu. No, myslím si, že 180 čísel je vzadu úplná hranice. Vyšší člověk se sem prostě nevejde. Ani na kolena, ani naprosto nad hlavou. Možná 185, abych teda nepřeháněl, ale větší člověk se sem určitě nevleze. Tři lidi bych tady taky asi nechtěl teda vidět, ale dva dospělí do 180 čísel nějakou krátkou štreku asi bez problému. Ale od městského auta se to asi ani nečeká. Nějaká ta cesta z hospody, že jo, to tak maximálně. Já jsem si vždycky myslel, že kufr u Zoe bude malej, opravdu malej, protože ten design a ten vzhled mi připadal jako, že to bude opravdu maličkatý. Ale opak je pravdou, on ten kufr docela velký. Já tady mám teda samozřejmě změť kabelů, ale to se všechno změní, když si koupíte a určitě bych to doporučil. V originál příslušenství se můžete dokoupit do tohohle toho prostoru takovej balíček, já teď nevím přesně, jak se to jmenuje, ale krásně se vám sem vejde ten kabel. Prostor tady je, takže je tady dvojitý dno. Možná si říkáte, že je schovaná ta baterka, když kufr je docela OK. Ta baterka je tedy schovaná pod nohama, proto se sedí docela vysoko v tom autě. Ale k tomu se ještě dostaneme. A co teda vidím jako extrémní mínus, pane bože, tady je odkrytý úplně celý plech. To mi hlava nebere, jako teda. Chápu opět,
že u Dacia se šetří, ale u Renaulta za takovýhle peníze, který chce být jakože moderní, ale bože, aspoň folie se mohly nalepit, to je fakt katastrofa tohleto. Hodně mě ještě zaujaly ty zadní lampy, hodně pěkný. A už nezbývá nic jiného, než se projet, zbytek si řekneme za volantem. Ale nelekněte se, protože nic neuslyšíte. To je extrémně tichý. Zodičko se startuje takhle, pouze zmačnete start při brzdě, je to jako automat, zařadíte Dčko a pustíte brzdu, auto se rozjíždí, mačkáte plyn, auto akceleruje. Není na tom nic složitýho, to je jedno obrovský velký plus v tomhle tom, že se Zoe chová jako klasický auto s automatem, takže se nemusíte bát, že budete muset něco extrémně studovat a přemýšlet nad tím, jak to zařídit, abyste si dojeli do Kaufu pro rohlíky, i když dneska to bude složitější i tak. Co vás první překvapí, je ta obrovská tichost. Vyslyšíte jenom trošičku, jak se valejí kola, ale to je tak všechno, jinak v tom autě neuslyšíte prakticky nic. Tady bude slyšet i spadnutý špendlík možná. Tak, tady jsme blízko Příbramy, takže se můžeme zajet mrknout přímo do města, jelikož je Zoe městský auto. Tady ho proženeme aspoň i po nějaký rychlejší cestě, protože mi je jasný, že tady bude spoustu remcelů, který budou tvrdit, že to přece nejede. Přitom to auto jede velice pěkně. Máme tady ten silnější motor. Jsou dvě verze. 110 koní a 135 koní, máme tu 135 koněvou, čili 100 kW a 240 Nm. Člověk to skoro nestíhá, krásně to zrychluje. Tak, motoricky teda není asi úplně co vytýkat, motor jede krásně, má skvělý dojezd, já tady mám teďka 86% baterie a furt mám dojezd skoro 300. Výrobce říká, že je to nějakých 360. Je to reálný, si myslím, když se člověk bude aspoň trošku snažit, tak 350 není vůbec žádný problém. Já mám vyzkoušeno něco kolem 320, jo? Protože já přece jenom si tu jízdu trošku chci užívat. Úplně mě nezajímá ekorežim třeba, nebo ta ekospotřeba. Ale co mě docela baví, když takhle jedete, máte režim D, tak tady je ještě režim B, čili brake, jako brzda. A to auto v tu chvíli podstatně víc rekuperuje. Ukážeme si to na klasický Dčko. Já jedu 90, pojedeme tady teda mírně z kopce, tak zkusíme to třeba v 70, ne, v 80 třeba. Ale tady je 70, tak v 80 to zkusíme. Tak, jedeme 80, na Dčko pustím plyn. A tady vidíte charge, dobíjení, to je ta modrá část a auto zpomaluje docela výrazně. Jo. Teď tam máme 70, tak zrychlíme znova, dáme brake a pustíme plyn teď. A teď vidíte, jak výrazně rychleji to padá. 78, 75, 72, 70, jo. Výrazně rychlejší. Na druhou stranu vám to výrazně líp dobíjí baterie, takže já na ten brake systém jezdím velice rád. Blbý je, že nefunguje ráno, když je chladno a když baterie nejsou zahřátý a nefunguje, když jsou baterie nabitý kolem 95 a víc procent. Nevím to přesně, ale prostě těsně pod 100% vám to dobíjet nebude logicky, nebo nemůžete dobíjet baterku, která je plná, že jo. Takže já už jsem se na to krásně zvyknul, nádherně šetřím brzdy, tady máme začátek obce, pouštím plyn, auto krásně samo zpomaluje. Pokud mi tam nikdo nevjede, tak ten kruháč takhle krásně i projedu. No tak tam bylo auto, takže nic. Mohl jsem to projet. Teď mi tady spadlo pití. Tak. Takže motoricky je to hodně příjemný. A mně se v tom jede fakt dobře. Těch 100 kW je krásně pružnej. I když to auto je docela těžký,
váží asi o 20 kg míň než dvoulitrový DCIčko v Talismanu, což by vás asi nenapadlo, ale je to tak. Hodně dělá ta baterie, tuším, že kolem 300 kg má jenom ta baterie. Je prostě těžká, má nějakou váhu. Na druhou stranu je super, že to těžiště je dole. To znamená, že s autem se dá jet docela hezky, dá se s tím docela svižně řezat zatáčky. To si... Takže mě se s ním jezdí velice příjemně, tiše, je to takový fakt jako příjemňoučký. Na jízdu do města nepotřebujete vyloženě blbnout a slyšet burácející řev motoru. Je to naprosto skvělý auto. Mně to vyhovuje. A hlavně ta pružnost toho agregátu, ve chvíli dáte podlahu, to auto okamžitě škubne a vystřelí. Žádný prodlevy, žádný nadechování, čeho se, tady taky není, co by se nadechovalo, že jo. Když si představíte u svého benzínového auta, když šlápnete na podlahu na jedničku nebo na dvojku, to je jedno, tak ten moment, kdy to auto zabere, tak si představte, že by byl nekonečný. A to je tady v tom autě. Vy dáte podlahu, zabere to a nepřestává to. Takže ten žaludek na to není jakoby úplně zvyklý a to lidský tělo není zvyklý na ten vjem, že nic neslyší a zabírá to. Absolutně chápu, že musí být strašná sranda, kdo má Teslu, nějaký ten sportovnější model, že musí nádherně secunout, kde jaký spalovací auto. To musí být taková nasíračka, protože i tohle to dokáže spucovat kde jaký auto z nuly třeba na 50 na 60, protože to zrychlení na, ty, na tu nízkou rychlost je až neuvěřitelný, to prostě vystřelí. To je nádhera. Hrabe furt. Tyjo. To je potřeba mít na paměti, že ten elektromobil se chová úplně jinak. Na druhou stranu, strašně vám to bude vyhovovat, do chvíli, kdy si na to zvyknete. Nebude se vám chtít dospalovat auta. Takže se s tím vlastně nemusíte bát ani na dálnici, protože maximálka tohoto auta je sice nižší, je to 145 za hodinu. Což ale na naší rychlostní limit je stačí. Nepočítá se s tím, že budete jezdit po dálnici. Ano, to auto to zvládne, nějaký ten dálniční přesun, úplně v pohodě, ale nepočítá se s tím. Já tady teďka jezdím jako prase, mám tady spotřebu 19 kWh na 100 a i v 78% mám pořád dojezd víc než 250. To auto prostě ten dojezd má reálnej, to mi dělá hroznou radost. Je potřeba taky říct, že takovýhle auto je jako druhý auto do rodiny naprostý ideál. Že byste ho měli jako jediný auto. To je úplná blbost. Ale jako auto pro manželku, pro přítelkyni, která jezdí nejčastěji do města nebo po té okresce, jednou týdně to veme do města, kde to může krásně nabít, ale o tom si povíme příštím videu, tak je to naprosto ideální. Innoji, máte spoustu jiných společností, které prostě poskytují dobíjení a tady to nemáte. Co mě ale hodně baví, a to mě strašně potěšilo, když si budete chtít zadat nějakou trasu, hergo, teď jsem to překlik, to je prosím pěkně recyklát z PET lahví a ze starých bezpečnostních pásů. Takže to je docela fajn, pokud uvažujete o Clio třeba, jezdíte hlavně město a koukáte na Clio v nějaký hodně vysoký výbavě, nebo třeba na Captura, budete v tom ve finále jezdit sami, zkuste uvažovat o Zoe. Možná vás to auto hodně mile překvapí, stejně jako mě. To je asi dneska všechno, takže palec nahoru, odběry a samozřejmě hoďte nějaký pěkný komentář pod video a příště se mrkneme na to zásadní. Jak se to dobíjí, jak rychle se to dobíjí, kolik stojí dobíjení, kolik vás to stojí doma, co všechno potřebujete k tomu, a tak dále a tak dále. Mrkneme se celkově na tu problematiku nebo na to, jak se žije v tom elektrickém světě. Ale jinak to auto jako takový je hodně povedený, dělá mi radost a sám jsem nečekal, že budu docela i spokojený s tím autem.